vyhali do hla malého kranečka, mířili mu péra na hlavu a tam stříkali. Stříkali a kraneček polikal, ulice Evropská, mě musel zhrát. Ale nechtěl bych být moje přítelkyně. No to si nepřeju, to by mi to bylo, by to si stalo. Tak máme důkazní materiál, jaký to můžeme taky poslat, ať se pobaví.